Čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme Minecraft druhý díl. A dneska bych si chtěl získat všechny měděné věci a když už, tak i nějaké železné. Tak jsme tady, kde jsme v minulém díle skončili a rovnou se tady vyspíme. Vezmeme si tady měď a vykraftíme si nějaký armor. Uděláme si boty. Tak super. Tak jsme tady pořád ve vesnici a chtěl bych si získat dneska teda celý armor, jo? Může být i nějak, nebo no prostě celý armor, jo? Takže půjdeme najít nějakou kejvku. Tak zatím jsem tu ušel kus od té vesnice, nebo nevím, jestli se tomu dá říct kus, a zatím žádnou kejvku nevidím. Zrovna jsem ji našel, takže nice, jenom tu nic není, je tu jenom měď, ale to nevadí. Tak vykopal jsem všechno uhlí, co tu bylo, a našel jsem tu takovou trhlinu. Takže nice. To je velká trhlina. Ale do tady téhle kejvky asi nepůjdu, protože dívejte, kolik je tam monster a já pořádně nemám ani armor. Takže no, to by se možná mohl zkusit tady jít, no. To je obří kejvka. Nevidím tam žádné železo, takže asi půjdeme zpátky. Tak už jsem vylezl z kejvky. Já říkal jsem, že potřebuju kejvku, no, našel jsem taky, ale ne jakože takovou prostě. Tam bylo milion monster, jako si by se mi zabil, ale nechci to riskovat, protože já nemám pořádně ani armor. Tady tahle kejvka vypadá dobře. Po téhle půjdeme. Tak jsme tady v téhle kejvce a zatím, sice je tam malá kejvka, ale je tu aspoň železo. Tak bylo tam jenom to železo, takže nic jiného tam nebylo, takže jdu hledat nějakou kejvku. Ale já hraju jako hodně světu s kamarádama a zatím jako bydlíme v savaně, ale jakože v takové, kde tam je jenom tahle tráva prostě a jenom pár stromů savanových, takže to je taková mini savana, prostě ne jak tady ta. A našel jsem vesnici, jenom nevím, jestli jsem v tady ta byl. Jestli to je ta stará, jakože, ve které jsem byl na začátku videa. Myslím, že to je ona, že jsem dělal takový okruh. Tak myslím si, že není. Jdeme zabít Iron Golema. Tak teď jsem umřel. On běží za náma určitě. Kde je nějaká plocha? Dobrá. Že nás nesmí ani jednou vidět. Tam je golem. Máme čas. Tak tu třeba. Jde po mně? Já jde po mně. Se vyhýluju. A jdeme teda zabít Iron Golema. Tak, už je po něm a podíváme se, kolik je tu z něho železa. 5. Protože já jsem měl jedno železo předtím, takže super. Tak vypečeme si teda irony a vykraftíme si asi chestplate. Asi jo. Tak, už mám 8 ironů, takže si můžu vyrobit chestplate a nic jiného už si nemůžu. No, jenom lopotu si vykraftím. Nebo meč.
Tak už máme i meč železný a půjdeme si vypéct, nebo chci, aby se mi vypekla ta měď, ať si můžeme udělat zbytek armoru. Už se stmívá, tak se půjdu asi za chvilku vyspat. No a počkám, než se mi vypeče ta měď. Tak už máme na kalhoty a budeme mít celý armor. Nice. A to už nepotřebujeme vypéct. Ani tu měď už nebudeme potřebovat. Takže no, že si vykraftím jenom lopatu. Ať máme celý set a dobré. Hej lidi, myslíte si, že do Minecraftu někdy přidají jako vylepšené štíty, jakože diamantový nebo měděný, jako není to vylepšení, ale bylo by to cool, jakože by byly různé druhy štítů. Když tak napište do komentářů, co si o tomhle myslíte. No nebo třeba nějaký novější update, že to jsme nedávno, ale oni nám přidali jenom kopii. Třeba nějakou novou dimenzi, nebo do endu by nám něco mohli přidat nového. A na tady tom světě je pro mě cíl přežít 100 dní. Jo, jako asi to dokážeme, jenom to bude trvat jako díl trochu. Lidi, vidíte tohle? Nevím, co to jakoby je. Vím, že to je ten nový biom, ale tohle jsem nikdy neviděl. A dívejte, tam prostě levituje ostrov. What the hell? To je husté, to jsem nikdy neviděl. Tak, ale zdálo se mi z dálky, že jsem tu viděl nějaké irony. Jako, řekněte, napište mi když tak do komentářů, jestli jste je viděli taky, nebo se mi to jenom zdálo. Jo a ještě mi napište do komentářů, co mám jako točit kromě Minecraftu, jo? Že vím, že třeba každého ten Minecraft nebaví, tak mi můžete napsat do komentářů, co mám jako natáčet, jako nějakou hru, nebo něco. Jako lidi, dívejte se na to, že by jsem se ráda jako přestěhoval, nebo bydlel by jsem tu. Já jsem tu viděl někde ty irony. Jo, tam. Pro ně asi půjdu. Jo a lidi, omlouvám se v minulém videu za zvuk. Zkoušel jsem poprvé editovat. Jo, takže ten zvuk mě tam nešlo vůbec slyšet třeba. Tak když tak se omlouvám. Ale toto video doufám, že už bude lepší. Tu je zombík s enchantovaným mečem. No dobře, bylo by dobré, kdyby mi ten meč padnul, ale stejně by měl jenom málo durability, takže to je asi jedno. Tak vypečím si tady irony a uděláme si belík s vodou a nějaké věci. Jo a první 2 díly, takže to je druhý, budou takové jako o cestování, najít nějaké dobré místo na ten barák a získat si i nějaké dobré věci. No ale v tom 3. díle plánuju, že už si postavím nějaký baráček, nebo když najdu jako nějaký dobrý biom v tomto světě, tak už jako v tomto díle jsem chtěla říct, pardon, že by jsem se rovnou přestěhoval, nebo postavil si tam barák. Promiňte, že pořád říkám přestěhoval, ale jsem zvyklý, já hraju s klukama a prostě já se tam pořád stěhuju někde, jo, tak sorry. Tak mám všechny nástroje železné, což je dobré, a půjdeme teda najít nějaký biom nebo nějakou prostě louku, aby jsem se mohl zabydlet. Pro mě je nejlepší, když bydlím na nějaké louce a hned vedle je třeba les, nebo nejlepší je, když je vedle mě les, bydlím na louce
a je kousek ode mě vesnice. To je pro mě nejlepší. Tak rozhodl jsem se, že budu asi bydlet v té vesnici, pokud ji teda ještě najdu. Sice se musím zase vracet, ale to nevadí. To byla taková ideální lokace za mě, že se tam půjdu vrátit. Hej, taky se vám stává, když máte raid jako na vesnici, takže prostě nějaký pillager se zachytí, nebo někde prostě je a vy ho nemůžete najít. Se vám to stává? Teď jsem se lek, že málem umřu. Dívejte se na to je úplná nádhera. Tak a půjdeme se hned asi vyspat. Jo. Tak myslím, že ta vesnice byla někde tady tímhle směrem. A tam se teda budeme asi zabydlet. No, ne asi určitě. Si myslím, pokud si to teda ještě nerozmyslím. Jsem vylezl z toho travné vody. A tu je hned ta vesnice, nice. Tak já bych si udělal baráček někde tady asi. Jo, asi jo. Tady to vidím, že by jsem si to srovnal ze zemi, tady tohle. Že by jsem si udělal baráček nějaký. A teď si půjdu natěžit nějaké dřevo na truhly a tak. A pak si půjdu udělat ty základy toho domku a příštím díle si postavíme celý ten barák. Tak nastavím si tu spawn point. Budeme si udělat ty základy toho domečku. Ale jako první bychom si udělal širší tu plochu. No a ještě bych vám chtěl říct, že to, co teď budu stavět, bude jenom taková starter. Jo, prostě. Startovní dům, že to nebude prostě nějaký jako hodně dobrý. Já to pak postavím jako líp, ten barák. Ale prozatím mi bude stačit ten, co si postavím. Tak natěžil bych si asi 16 dřeva, jo, 4 rámy, nebo ne, asi stack dřeva, jo, stack dřeva, dřeva, no. No a sorry, že tak jako divně mluvím, ale já teď mám jako nově rovnátka a špatně se mi s tím mluví. Tak mám 39 dřeva, takže si jdeme udělat nějaké ty základy. Tak už mám základy a teď to jenom vyvýšit. Tak už mi chybí jenom 2 rámy. No. A pak to takhle jakoby spojím. Tak už mám všechny ty rámy. Jak jsem říkala, tak to takhle pospojuju. Nemusím jít ještě natěžit nějaké dřevo. Jo, a jestli se ptáte, proč to nenatáčím na počítači, tak je to tím, že jako mám sluchátka a mikrofon, to ne, ale nějak mi tam prostě to nenahrává zvuk jako z té hry, jo, ale když já tam mluvím, tak jakože nic, jako nevím, co s tím je, takže to radši natáčím na mobilu a jak to zprovozním, tak můžu natáčet i na počítači. Tak už jenom kousek a budu to mít. Ještě tu by to chtěla spojit, ale to by vypadalo blbě docela. Jako může. Tak a toto je pro dnešní video vše. Doufám, že se vám líbilo. Dejte like a odběr, sdílejte toto video kamarádům. Jo. A já se s váma loučím a čau.